našeho videa a v dnešním videu budeme hrát Bravo Stars a je tady Alex, což je Crow. Rosa is my name, Courtney is my game. A bude tady X-Max, což je tady Rosa. Takže, a Alex je El Primo. Takže budeme hrát Bravo Ball, takže dáme. Let's do this! Takže nakonec hrajeme Game Grab, protože mě to, nás to nechtěl pustit do Bravo Ballu, takže hrajeme Game Grab. Let's go get him! Takže vidíte, jdeme hrát další hru. Bravo! Your time! Thank you.
And I'm gonna read books. Let's go. Takže to je konec dnešního videa, takže čau.